Ahoj, ráda bych vám ukázala dřevěný autíčka velikosti angličáků, který vyrábí americká značka Candy Lab. Říká jim Candy Cars. A jsou to vlastně malý dřevěný auta balený v takovýhle jakoby hezký krabičce. Balení komplet bez plastů, jenom vlastně papír. A tam vlastně vyrábí tyhle ty užitkové dodávky, které mají na střeše i takovou vtipnou reklamu. Je tady třeba kobliha, zmrzlina nebo hot dog. A potom i spoustu malých osobních autíček. Třeba tady je klasický policejní auto a taxík z New Yorku. Tyhle si auta se výborně hodějí k gumovým silnicím way to play, což je vlastně flexibilní silnice, která se dá použít i venku, doma, dá se vlastně stavět jako do kopce, z kopce, jsou tam křižovatky, parkovací místa, závodní dráha a vlastně ty možnosti těch silnic jsou nepřeberné a krásně po nich vlastně ty auta jedou.